Tak, jelikož nemáme sušičku na houby, aby jsme je usušili a včera jsme je nazbírali a nazbírali jsme jich docela hodně a potřebujeme, aby to rychleji schlo, tak jsme s dcerou, co by pat a mat, vymysleli zlepšovák, což je zavěšený takový ten větrosušákový přístroj na takhle hezky symetricky na šňůrkách, tak, přívod elektřiny, tady je to taky přivázaný, no a krásně sušíme houby a nasušíme jich poměrně dost.